Vlastně víme, jak to funguje, to znamená, když je to přímo dar od nějakého subjektu straně, tak se musí zveřejnit v rámci zprávy a tak dále. Čili se musí, a to nechci kecat do řemesla tady Čeňkovi, prostě se musí najít jiná forma. To je další cesta, takovou možnosti pro nás, je pro vás, aby se tam nebude nějaká jiná. To říkal minule o těch holonovinách, že máte inzerce a tím pádem my můžeme snížit svou dotaci. Tak tohle je jedno z míst, kde jsme před 7 lety prováděli test, jakožto novináři tehdy Mladé fronty Dnes, jestli si politické strany v době předvolební kampaně budou ochotny vzít peníze za podmínky, že za to dotyčná osoba, která jim peníze nabízí, bude chtít nějakou protislužbu. A tady za rohem jsme se potkali, respektive náš figurant redakční se potkal s jedním poslancem tehdy nové strany TOP 09 a vyklubal se z toho zajímavý dialog o tom, že za jistých podmínek by tehdy nová strana byla ochotná ten 1 000 000 korun si vzít. Kolega oslovil tehdy jednotlivé parlamentní strany plus nově vzniklou TOP 09 a všem nabídl to samé, to znamená, dám vám 1 000 000 korun, pokud budete ve sněmovně hlasovat proti změně loterijního zákona a pokud splníte moji podmínku, že nebudu uveden jako dárce v seznamu, veřejném seznamu dárců. Následně jsme zjistili, že některé strany tyhle podmínky nebyly ochotny přijmout, byla to ODS, ČSSD a strana Zelených. A taky jsme zjistili, že KSČM by podmínky splnila beze zbytku, to znamená, nedělalo jí problém peníze přijmout, nedělalo jí problém dárce skrýt. TOP 09 se tehdy ukázalo, že do tohohle projektu vyslala poslance, který byl ochotný tyhle podmínky přijmout, ale následně ho TOP 09 vyhodila, když to prasklo. A KDU ČSL, tak tam ta jednání vlastně taky nedopadla, tam akorát jejich tajemník, který s naším figurantem vyjednával, tak pomlouval svého předsedu, že ten nic takového dělat nechce, ale on, že by ty peníze rád přijmul, to víte, je volební kampaň, to se hodí každá koruna. Tak ukázalo to minimálně to, že v době předvolební kampaně, kdy politické strany doslova soutěží v tom, která bude mít větší kampaň, víc billboardů, tak jsou jejich finanční nároky, dá se říct, neomezený a neukojitelný. Takže v tomhle období jsou opravdu ochotny jednat o jakémkoliv způsobu financování. Ty pravidla pro financování si myslím, že se od té doby příliš nezměnily a co by to mohlo podle mého názoru vylepšit nebo upravit by bylo, kdyby byly stanoveny nějaké hranice toho, jaké výdaje politické strany mají do své volební kampaně investovat. Já myslím, že mechanismus a nástroje toho kontrolního výboru jsou velice omezené. To znamená, že kontrolní výbor maximálně si přečte to, že byla podána nebo v jakém stavu byla podána to přiznání darů. Konstatuje, že to vzalo na vědomí. Tam vlastně nemají žádný mechanismus, jak by mohli kontrolovat, jestli ty peníze opravdu přišly od tohohle dárce nebo ne. V minulosti bylo spousta případů, kdy politické strany deklarovaly v těchto svých seznamech buď fiktivní dárce, kteří neexistovali, nebo dárce, kteří posléze, když se jich novináři ptali, tak vlastně jakékoliv předání daru popřeli, protože bylo pouze použito jejich jméno. Takže já si myslím, že tady vlastně žádná kontrola dneska neexistuje. Rozhodně mi přijde zajímavý stanovení hranice, kolik by měla ta volební kampaň stát, protože, jak jsem říkal, v roce 2010, kdy jsme dělali ten náš test, tak žádné hranice tehdy ani dneska ještě neplatí. Ty strany vedly vyloženě dostihy, kdo do toho dá nejvíc a ukázalo se, že ČSSD i ODS tehdy napumpovali do voleb kolem 200 000 000 korun, což je následně uvrhlo do totálního zadlužení. Takže si myslím, že i v jejich vlastním zájmu je mít nějakou laťku, nad kterou už se to prostě nemá dělat.